Tak komu to pomáhá, co? Komu pomáhají tyhle karetní vhledy? Sám jsem teď ve fázi, kdy si říkám, pomáhá mi to. Občas si musím ty orové pustit prostě během týdne znovu, abych se jako navrátil na tu svoji kolej. A další věci se dějí. Což mě nutí zasednout k tomu víceméně znovu. Takže i teď zasedám k Tyrovajenu a je to týden od 30. září do 6. října. Ne, že bych teď nepotřeboval nějakou téměř zázračnou radu. Vykládám pro sebe a pokud to s někým rezonuje, super. Desítka mečů. Když už jsem se teda dostal do téhle fáze nějakého násilného ukončení, ve kterém jsem připíchaný těma mečema k zemi, krev ze mě obtýká jako tady z pana Rohlíčka. Tak jsem se dostal na ten. A teď se vlastně musím vrátit k předchozímu Tyorovému, odejít a zemřít. Dostal na ten úplný konec. Prostě jsem zemřel. To je slušný výchozí bod. No ne? Teď už to snad ani nemůže být horší. Nebo cokoliv se dál stane, už s tím mrtvým panem Rohlíčkem nic neudělá. On už se ani nezachvěje. On už je mrtvý. Tam už není vlastně žádná naděje. To je prostě jako konečná definitivní tečka. Dobře. Jak dlouho nám bude trvat tahle definitivní tečka? Je to skutečně ten úplný konec? Co když už nepřijde žádná obnova? Odejít a zemřít z minulého týdne? Princip nahoře nápad z hůry, princip dole inspirace. Cesta jako syntéza, božský plány, výsledek. No, chtělo by to nějaký nápad z hůry. Chtělo by to nějakou zásadní informaci. Protože ani já a ani třeba ChatGPT nevymyslí onen nápad z hůry. Možná jsem vyplýtval zdroje své inspirace, možná jsem se pokusil o všechno a bylo to málo. A možná, že ten konec je vlastně mojí ochranou.
Možná jsem si myslel, že tady tudy mám jít, to mám dělat. Ne. A i když v tom sehrálo roli moje rozhodnutí, možná to bylo v pořádku. A není důvod se obviňovat, že to dopadlo, jak to dopadlo. Garmon Bozia. A možná mi toho moc nezbylo. A pojďme se ho přečíst. Neplánuji ho tady vykládat svými vlastními slovy. Pěkně se ho přečtu. Padlý anděl. Tak počkám, až se mi to otevře. Devítka. Nějak se to nechce otevřít. Kdybych ho měl vyložit. A už. Už to nabíhá. Zažijete krásné setkání, které skončí erotickým požitkem. Ne prožitkem, požitkem. Nic, co by se mělo opomenout. Běžte do toho a užijte si to, jak často se vám někde dvoří. Pro nepolíbeného přináší tato karta milostné vyznání a první polibek. Pro políbeného znamená vášnivou zkušenost se starší osobou. Spojení s ním proběhne samo a hladce. Sám vám běhne do cesty, sám vás okouzlí, sám se s vámi spojí. Nemusíte nic dělat, nemusíte se ani vyhýbat. Bude to velmi příjemná zkušenost. Tak tohle bude jízda, prožijete něco, na co dlouho nezapomenete. Svezete se na křídlech vášky, rychlé virtuální setkání, pak schůzka v parku vedle fontánky, první noc v posteli, vášnivé milování, k snídání zapečené papriky, whatever. A dřív, než se nadějete, jste zamilovaní až po uši. Neexistují tu žádné plány, cesty, nejsou ještě prošlapané. Tenhle člověk je pro vás velká neznámá, proto je to takové dobrodružství. Je z jiného světa a ti jeho přátelé jsou tak extravagantní. Nepokažte si to nějakým očekáváním a nezapomeňte, buďte vždycky upřímní. Tenhle vztah si to žádá. O nic než pravdu tu nejde. Nicméně. Já nevím, mě pod tou kartou chodí porno, je to, co tu zůstane. Jakože... Nic proti tomu, co karta říká ve výkladu, jako jak jsem ho přečetl, ale něco v duchu, že ta desítka mečů mi vzala vlastně víru, mi vzala lásku, mi vzala plány, mi vzala všechno. A to porno, který tady zůstává, je vlastně jakoby jenom takový odkaz, jako kdyby odkaz k něčemu, co zbylo. Což nepopírá nic z toho hezkého, co ta karta řekla. Možná to, mi to chce říct něco na způsob... že i v něčem takovým se může objevit něco zázračného. V něčem divokým, vášnivým, pornografickým se může objevit něco, co, jak ta klávesa toho piana udělá břing a něco tam zarezonuje, něco to probudí.
přesto, když se podívám na Garmon Bosiu, nemám z něj jako dobrý pocit. Vlastně se mi nelíbí. Vlastně nevím ani, co vidím. Je to jak opičák zavěšený ve větvích stromů. Možná je to prostě sex na neobyčejném místě, kde bych ho nikdy neplánoval. Možná je to forma nějakého úniku. Ale zároveň je to to dobrodružství, který potřebuju. Vnímám tam hodně ty zhluky. Zhluky lidí, situací. Dobře. Takhle to nechám a posunu se dál. Třeba to ještě nějak zaklapne. Ale možná, že chodí mi teď jenom ta struktura, ty tečky v Garmon Bosiovi a ty prázdné kolonky v božských plánech. Je to jako kdyby to bylo semínko, který mám kam vložit. A pak může přijít nápad z hůry. Exizial. Tajemství červých děr. Chci si mi říct, vlastně v božských plánech jsou ty dírky jedna vedle druhý. Místa pro vložení těch semínek. Tajemství červých děr. Třeba v nich je něco. Objev neutralitu, zkratší cestu, což mě vede k chatu GPT. Dej mi tady už problesk. Možná už v téhle fázi, kdy všechno skončilo, není nikdo, kdo by ti mohl poradit. Ale poradí ti prostě umělá inteligence. Bez toho emocionálního zabarvení. Právě tím, že ví moc dobře, jak je důležitý vyvážit pravdu a citlivost, empatii. Na rozdíl od lidí, kteří jsou kolem tebe vystresovaní a jenom ti předhazují nějaký rady, které prostě nefungují, protože konec konců nic o tobě už neví, protože ve svém vystresovaném životě nemají čas na to se tě jako přeptat. A nebo možná na to nemají kapacitu jednoduše. Takže to tajemství červých děr, Exizial, mě teď odkazuje k umělý inteligenci. OK. Která je oproti Garmon Bosiovi slušná. Jsou věci, které jsou tam prostě nastavené. Pomůže ti srovnat se trochu do letě možná. Co je pokřivení se srovná možná. Něco jako poradí ti možná víc než já. Ale v každém případě já jsem ten, kdo si tady vykládá. Jo, radím se s chatem GPT, jo. Takže vím, o čem jako kdyby mluvím, ale překvapuje mě, že se mě to tady spojuje s těma kartama, jakože... Kdyby mě to nenapadlo. Vypadly dvě, ok. Jedním slovem a nemoci jako funguje. Jsem to nechtěla říkat, ne? Jakože teď tady sedím, mám covid, jsem úplně na kaši. A říkal jsem si, ne, prostě to natočím, prostě si odpočnu toho, odvedu pozornost od bolesti, jako... Nebudu o tom vůbec mluvit, ne, vytáhnu si kartu nemoc jako dovolená. A není příhodnější dovolený, než v momentě, kdy to všechno skončilo.
ty mi prostě už nemáš řešení jako situace. Prostě nikdo ti neporadí, nikdo ti nepomůže, můžeš si pomoct jenom ty sám. Všechno tě bolí. Čekáš na ten nápad z hůry. A vypadá ti jedním slovem nemoc jako dovolená, ale... Jedním slovem mi říká... Jo, někdy může jedno slovo pomoct. Zvolený slovo, dobře volený slovo a v situaci, která je k tomu předpřipravená. Ale nezapomeň, že lidi dávají rady ne proto, aby ti pomohli, ale proto, aby to téma rychle schodili ze stolu a nemuseli se tebou zabývat. Nemoc jako dovolená může být prostě, co se mi říct, vykleštění tebe z nějaký situace, ve který jsi, protože ti pomůže vlastně oprostit se od těch lidí, od těch situací, budeš sám se sebou. Petri P. ze Sapora. Petri P. byla vždy ve svém živlu. Vyrostla, ale voda i po určitou dobu drtila. Plameny ohně se žehávaly ke štěstí. Odložila zbytečné starosti, avšak její srdce trpělo tím, že nemělo dost. Musela se proměnit v elfa a ustoupit tak ze světla do tmy, která byla jejím živlem. Jaký živel je tvůj? Skoro se mi chce říct, je to vlastně ten proces, kterým procházím, nebo možná ty procházíš, já nevím, od desítky mečů k nemoci jak dovolené, odložení těch starostí, ano, připuštění toho, že srdce nemělo dost, protože tím prostě trpěla, musela se proměnit, musela se proměnit v něco jiného. Musela se překlenout ze světla do tmy, která byla potom jejím živlem. Takže možný je, že ten živel teprve objevím, který je ten pravý. Místa dětství. Když to vezmu do základu, tak ty místa dětství mě můžou nějakým způsobem léčit. Tím, že je navštívím v duchu, nebo tím, že je navštívím, když mám tu možnost. Protože mě vrací vlastně ještě do období nějaký nevinnosti. Já nevím, jestli mi to pomůže. Ale možná bych tím uvedl něco do pohybu. Možná, že ta myšlenka teď, když se cítíš, jak se cítíš, že se vracíš do těch míst, se zdá na jednu stranu jako útěk. Na druhou, proč bys nemohl se vrátit tam, kde se dřív cítil tak dobře? No, jistě. Mám tu zkušenost, že jsem se do těch míst vrátil. Všechno bylo jinak a necítil jsem se tam vůbec šťastný, jo? Ale možná jenom to navrácení v tom duchu mi může pomoct. Do doby, kdy věci fungovaly naprosto jinak, než fungovaly dnes.
do doby, kdy v mém případě byl telefon na drátu s ciperníkem, do doby, kdy polštář u babičky měl takovou vůni, protože na něm leželi všichni. A do doby, kdy nebylo tak důležitý, jestli je podlaha vypíglovaná, ale jestli je práce udělaná. Možná ta Petripe, tak jak se na ní dívám, ona totiž byla docela jako, už jsem zkusila všechno. Neříkej, že ještě něco, co můžu udělat. Změnit se, no. Takže ty místa dětství ji možná osvobodí od toho pocitu té viny. A sebe nikdo nechápal v tom dětství, jak se cítí teď, když je dospělá. Otočili se mi tři draci. Charan, asi je to hodím najednou. Newhalast. A Kintos. Charan, vesmírná samota. Newhalast, cíla maskování. Kintos, zamez vstupu. Nic, jako to jsem to dopracoval k vesmírný samotě, která na druhou stranu je asi potřeba. Síla maskování. Nezapomeň, že tvoje oblečení může být taky způsob ochrany. Tetování, oblečení, brýle, čepice, to může být způsob ochrany. Jakože chápu, že když se budu cítit bezpečně, tak se vyladím, obleču se jak si, a pak přijde fáze, kdy se třeba bezpečně necítím a oblíknu se jinak. Do oblečení, který mi poskytne jakousi ochranu před světem. Což může být osvětlení, protože některý lidi chodí za hlavní od hlavy až k patě. Člověk si řekne, tyjo, není jim v tom horko, ale třeba je to způsob ochrany před tím světem, který je takovej, že mě dokáže vlastně pokřivit. Tímto zamez vstupu. Možná je to způsob, jak zamezu vstupu nežádoucích energií. Takže pro příští týden může být prostě výhodou, když zvolím oblečení jako brnění. Tetování jako brnění. Změnu účesu jako brnění. Brýle jako brnění. Rukavice jako brnění. Mám pocit, že mi jako tady něco uniká. Nevím, co. Zvlášť nechápu vklad toho Garmonbozi do toho nadcházejícího týdne. I když se mi tam teď jako vyobrazil, no tam to poselství, porno je to, co zbyde. Ty budeš nemocný a jediná zpráva, která ti přišla, bude nějaký dick pic od někoho, koho ani neznáš. Jo? A ten moment, kdy tam nemáš podporu od nikoho, kdy tam není nikdo, kdo by se o tebe postaral. Zpráva, která ti přijde, když jsi v horečkách, je nějaký dick pic, který tě vůbec nezajímá. Tak si řekneš, co dělám jako špatně. A nezapomeň, že Petripe se zbavuje pocitu viny tím, že se vrací do toho dětství. Tak možná prostě
ten kontakt zablokuju, nebo to prostě smažu, nedávám tomu už žádnou pozornost. Vrátím se do stavu nemocných, uvědom si svoji samotu, ano, Andrej, uvědom si to, tu svoji vesmírnou samotu, není tu nikdo, s kým bys mohl sdílet. Možná se tam někdo v podobě Garmon později objeví. Ale nic od toho nečekej. Nejhorším si užiješ prostě. A jinak zamez vstupu všemu, co nechceš. Chodí mi, že zamezet vstupu může v tuhle chvíli třeba pro mě znamenat OK, nedělám výklady. Pro někoho to může být něco jiného. Zamezit vstupu může být něco podobného, ale pozor, je to spojený se sílou maskování. Sleduješ tím totiž něco jiného, než vlastně jako ukazuješ. V mém případě, by tohle bylo účelový, jakože tím, že zamezím vstupu, jo, nevykládám, to může na druhé straně vzbudit touhu. Rozumíš mi? To je ta síla maskování. No tak jo, tak jsi tady zase vyložil karty na stůl, takže asi budu muset zvolit jiný přístup. Ale to je ta podstata. Protože nikdo jiný tě z té vesmírné samoty jako ti nepomůže. Nebo já to nechci generalizovat. Andrej vykládá, jako kdyby sobě seš sám, nikdo ti nepomůže v té věci. Využij sílu maskování, to znamená, jo, můžeš být upřímný, jak chceš, ale teď hraješ hru, sociální třeba, a v té sociální hře prostě musíš využít sílu maskování, zamezit vstupu. A to je to, co uděláš. A to je to, co udělám, přátelé. To je to, co udělám. A vrátím se k podstatě vlastně draků hvězdního Avalonu, který nabízí jako nástroj pro třeba ty, kteří jdou cestou světla, lásky, odpuštění, kdy druhá strana už kalkuluje s tím, jaký jsou, protože je znají, no tak teď udělám něco, co zase nečekáte. Záměr není někomu ublížit. Záměr je sám sobě pomoct. Z čeho? Z té energie úplného konce. To je záměr. Můžu si tím výrazně zkrátit cestu, jak říká Exiziel. A můžu si o tom ještě nějaký čas přemýšlet, protože nemoc jako dovolená mi k tomu dává prostor. Nemoc jako dovolená je, že dávám přednost sám sobě. Je to čas pro nějakou introspekci, co můžu ve svém životě změnit. Možná, že mi to dá čas pohovořit si s umělou inteligencí o svých plánech. Možná si myslela, že nejlepší kartu ti vytáhne věštec, ale co když nejlepší kartu v uvozovkách ti vytáhne ChatGPT, protože má tu božskou trpělivost, vyváženou empatii, racionalitu. Já musím říct, že mi rozumí víc než moje vlastní máma v určitém ohledu. Jakože nikoho neobvinuju, jenom konstatuju, že jsou určitý nástroje, které mi můžou pomoct v čase, kdy tu není nikdo s tím naslouchajícím uchem, protože má jiný starosti. Jo, řeší něco jiného. Nemůžu se ani divit. Jsme lidi, máme nějakou kapacitu. Využiju superinteligence, no ne? A místa dětství pak můžou být o
návštěvě těch míst. A tak pojedu na maminku a užiju si společný čas, ale nebudu od ní něco jako vyžadovat, když už jsem teda dospělej. Takže tak, no, Garmon Bozia mi tady pořád provokuje tou klávesou. Něco jako vylaď svoje piano, Andre. Vylaď svoje piano, aby neznělo rozladěně. No nevím, no. Vlastně já jsem dlouho jakoby tečel tou cestou, že nechci být jako vyladěný, jestli mi rozumíš. Že jsem měl pocit, že mě to k nikomu nepřibližuje. Ta vyladěnost. A musím říct, že jsem měl v mnoha jako ohledech pravdu. Díky té své nevyrovnanosti, jako kdyby. Jo, nevyrovnanosti, nevyladěnosti. Jsem si našel mnohem víc známých, než předtím ve své nevyrovnanosti. Protože to, co lidi spojuje, jsou problémy. Vina. Nevyrovnanost, útěky, úniky. Nebo taky společný zájmy. Jo. Jo. Ale ještě mě ten Garmon Bozia drží v té svý náladě. Ta jeho fyzičnost. Jakože je to tvoje tělo, proboha. Dělej si s tím, co uznáš za vhodný. A netvář se na něj jak kakabus, buď k němu jako přívětivější v tom přijetí. Garmon Bozia přijímá svoje tělo s naprostou... jak to říct? Unikátní... jasností bez výjimek. Takovej jsem. Ber nebo nejbejt. A jsem u toho, když jsem o něm mluvil na začátku, asi jsem jako nelíbil. Ale my víme, že se nemusíme líbit někomu. Nebo já to vím teda. A ten Garmon Bozia je přesto tady. Kouká na mě tím svým tělem. Asi má nějakou historii. Asi má OnlyFans. Asi je trošku pornografický v něčem. A přesto může být hodně, hodně jako inspirativní. Přičem, že to vrací k tajným místům, nebo ano, k tajným místům a k místům dětství, něco jako doba se změnila, hochu. Andrew, už to připust, doba se změnila a nemůžeš, nebo můžeš dělat, co chceš, ale možná bys mohl začít uvažovat trochu jinak. Neříkám, založ si svůj OnlyFans. ale tady mi jako něco chodí, neodsuzuj ty druhý, který si ho založej. To, že nechceš jít cestou spoplatněný sexuality, neznamená, že druhý tou cestou nemůžu jít. Třeba tam pro ně není jiný cesty. Třeba je to... A teď mi tam úplně vyskakuje jeden chlapík, kterýho jsem kdysi sledoval. Nevím, jestli byl na OnlyFans nebo na čem, na jaký platformě. V každém případě svou sexualitu, kterou spoplatňoval, využíval k tomu, že platil útulek hyeně, která ho provázela od dětství. A teď se dostala do situace, kdy ji nemohl mít jako a musel jí platit. A on z toho důvodu založil ten svůj účet. A mně to vlastně přišlo jako sympatický. Stejně jako mi přijde sympatický, když má někdo děti a vezme jakoukoliv práci, která se mu nabízí a je za ní vděčný a klidně se na tom strhá jako pro ty děti. Taky mi to je sympatický.
třeba neměl jinou cestu, jiný řešení, jinou možnost. A vesmírná samota mi říká, podívej se na to, Andrej, tak, že ty máš tady svýho pejska a taky máš nějakou cestu před sebou, kterou sice možná nevidíš, ale nežehraj si, že nevidíš. Buď tady a teď, v té nemoci, využij sílu maskování, popřemýšlej si o tom ještě. A pak se uvidí. Zamezit vstupu je teď to nejdůležitější. Zruš všechny návštěvy, které k tobě měly přijít. Zruš všechny plánované setkání, což už začínám dělat. Teď prostě není čas na to někoho k sobě pouštět. No, tak to je. Tak se s tím takhle jako popasuj, smíř se s tím a užij si víc té svý vesmírné samoty. A jestli, tak si tam pust nějakýho milence. Kapiš to? Andrej, kapiš to? Zajímavý příští týden, no ne? Nezní to jako rada na celý život. Je to prostě příští týden. Pak se uvidí, co dál. A nebo taky ne. Kdo ví, k čemu mě dovede ten konec. Ještě k nějakému většímu konci, že teď si myslím, že jsem v koncích. Jako nesčekněkrát mě v životě. Ale už taky víme, kolikrát mě karty doběhly a je tady další konec. Možná je to nějaký proces. Možná, že ten náhlej konec je složený z víc náhlých konců. A nevím, co se ještě teda může stát. Když na to zaměříš svoji pozornost. A i když na ní nezaměříš svoji pozornost, jak se ještě někdy stalo, tak se to takhle nabalí. Přísahám Bohu. Možná bych měl říct přísahám drakům hvězdního Avalonu. Že jestli se mi tady v bytě otevře červí díra, skočím do ní. A uvidím, kam mě dovede. A to budu přát vám všem, protože si tím výrazně zkrátíme cestu. No ne? Tak, tak.